Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Konec kola. Uvidíme, co pro nás má Harganet. Jeho sídla mizí pod našemi útoky. Ale přebytky, samý přebytky, to je super, ale peníze teďka spíše šetříme, zhromažďujeme, abychom si mohli vylepšit archu, kterou mimochodem se pokusím teďka použít někdy v následujících kolech, poprvé. Vůbec nevím, jak to funguje. Bude poprvé, co nějakým způsobem použiju archu, takže to může taky dopadnout velice zajímavě. Kritický neúspěch, dobře, tak takhle se řeší nepřátelští agenti. To se mi líbí. Takhle se jich zbavovat. Teoreticky by ta archa to mělo stačit taková, aby byla dosahu. Ale ona se pokoušela zranit tenesku, neuspěla, ok. Illyrian je znovu věrný, to je paráda. Ty ses pokoušel zranit tenesku, ty zrůdo. Tady máme admirála Furiona, kterého asi přepneme do postavení postavení přirozených ztrát, to je blbé. Je, tady máš furt ztráty, čeče. Tady ukazoval, že nemáš už. Tady nemáš ztráty, tady máš ztráty. Vezme takhle a bude muset doufat, že příští kolo to teda propluje. No, tady má nějaký ztráty. Tak nic. Musím se doufat, že to propluje. A tenesku asi schováme. Někam. Já o ní úplně nechci přijít. A oni ji zabijou. Oni jsou na ní zlí, oni ji šikanujou. Takže... Stáhneme ji. K ještě silnější hrdinovi, ale ten, ona, jo, tady má dosah, ona ne, ji nemůže zabít. A ty taky ne, dobře, to je v pohodě. Tak, jak jsme na tom s pořádkem? Pořádek tady mírně stoupá a je dobrý. Peníze šetříme, to je dobrý. Jo, tady máme hrdinu, který bude vyslán na průzkumy. Je lepší ho poslat teďka po moři nebo po zemi? Se ho pošleme takhle a on pak sjede tady. A bude sbírat poklady. Pro naši slavnou říši. Tak, no Malekite, já jsem tě chtěl použít v rámci tohodle, ale mi se nelíbí, že on tady verbuje. Ale za kolik máš nájezd? Za 50. To je blbé, proč máš za 50, proč máš za 25? OK, tak tě pošleme sem a pak budeme dělat nájezd asi. A nebo dáme 25 přepadový, kdyby náhodou něco, a pak nájezd. No dobrý, připravili jsme přepad. Na severu Carrefour stále tak nějak v patové situaci, sám. Sám nebude úplně schopen zaútočit. Tohle postavíme. Tohle postavíme. Ale se tam hodí. Tak. Bylo dobré tam postavit, vylepšit posádku, ale já ji pak nebudu úplně potřebovat, takže zase na druhou stranu ne. Tady víceméně musíme zůstat, protože veřejný pořádek a to samý platí pro tebe, ale tam je furt minus jedna, což je blbé. To znamená, my bychom tady měli naverbovat asi něco, abychom získali ještě lepší. Lepší šanci na zvednutí, nebo aspoň vyrovnání, aby to neklesalo. To mě trošku štve. Tak jo. Uvidíme dál. Co vymyslí?
Teneska v obklíčení dvou agentů. Téměř v dosahu. Přebytky všude. To je super. Stavit by se dalo, verbovat by se dalo, ale nemáme peníze. Musíme najít prostě, musíme najít nějaký poklady. To za ty temný elfy asi bude docela zásadní. Je mírová smlouva, no. A jako za nic, jo, jakože, že mi nenabídneš ani nějaký finance nebo něco. Jakou dotaci. Jak to, že zničili, kde při... Vždyť byla tady ta frakce, sakra. Ona zautočila na tu zvrácenou paseku. Co, kdo? Zrušení dohody o neutočení, spojili se proti nám. Ou, sakra. Jen s tím parchanti. Se teďka spojili proti nám. To není vůbec dobrý. My tady nemůžeme sjet dolů. Takže tady nemůžeme tady... Tady zcela zjevně... Zcela zjevně není. Tak to budeme muset vzít tu dyma. Ach jo. Co je tohle? Takový tábor, tady nějaká děura, tam... Jsou asi nějaký souboje, nebo něco. Ale plus 5, no konečně. Tak, tady to stoupá trošku. Železná disciplína, taky to trošku podpoříme tímhle způsobem. Tak, jo, ty tam samozřejmě. Ten tam, jo, on není vlastně. Jo, ale on tam prostě neprojede. Ani kdybychom se po tento, tak tam neprojede, takže ho budeme muset vzít. Takhle. Síň válečníků. To až pak. To jeho verbování mě tady vadí, protože on pak bude mít solidní armádu a my můžeme na něj zaútočit v podstatě hned, nebo ho začít obléhat, takže my to uděláme. Uvidíme teda, jakou budeme mít šanci. Já myslím, že dobrou. Jo. Máme takhle. 8 kol, ho můžeme obléhat do přirozených ztrát, nebo 9 v podstatě. Tenesko, pojď. Bys mohla jít na ty poklady, ono, počkej, já teď si nepamatuju. Ne, ono to nezvyšuje zkušenost. Máme tohle, ať si ti zvednou magické rezervy. Musíme tady počkat prostě, dokud se tady nezvedne ten pořádek, hold. Zde též. Harganet je součástí Kauraku, černého pilíře a rovný záští, takže to on s tím. Jo. No nic, no, stavět nic nebudeme. Šetříme, já vím, že můžu stavět, já nechci stavět teďka úplně nic. Já to můžu postavit, ale... Úplně se mi nechce, spíš si necháme prašule. Spíš si necháme prašule pro archu, případně pro doplnění jednotek. Tady jsem zvědavý, jestli na mě bude útočit nebo nebude útočit. Teoreticky by měl doverbovat už, protože... Verbování by nemělo být... A, přesně tak. Jo, on útočí a útočí na volném poli. Jo, vidíte to, protože to je ten nesmysl toho tý umělé inteligence na ten normál. Že on má daleko větší šanci, bylo to tady někde. Zůstat za hradbama a čekat. Zase na druhou stranu, jestli ta hra bere jako ve smyslu, hele, já už nemám žádnou jinou armádu. I... Kdybych čekal, tak prostě prohraju, protože ty si tam vybuduješ oblíhací stroje, zbroje, nebo stroje nějaký, že jo, věže a tohle z toho, tak stejně prohraju, tak to ukončíme rovnou. Jestli to bere takhle, tak OK, ale prostě tohle jsou sebevražedné útoky, které vyřešíme automaticky.
nemá cenu se tím takhle zaobírat. Surta chce co? Jejich spojenci. Jo, Surta mi chce vyhlásit válku. Aha. Tak jo. Tak dík. Ale nebeská bouře mě zajímá, co bude dělat. Bretonie Artois. To se mi nikdy nepovedlo, když jsem hrál za Bretonce. Ty prostě Artois nechtěli. OK. OK. A... Ono to je velký sídlo, že jo? Ono to je velký sídlo. Sakra, vyplenit za 26 tisíc. Potřebujeme prachy. Se s nima trošku teďka pohrajeme. Hele, za 26 tisíc. Nekup to. Nekup to za 26. Tohle rozhodně. Tohle rozhodně. Paseka. Co to dělá? Ono to jo, náklady na udržování, jo jo jo, to bylo super, to beru. Takhle. Tak, už jsme zase na mizině skoro. Už jsme zase skoro na mizině. A vyrážíme vstříc pokladům, snad se tady bude bohatý na poklady. Nějaký 10 000 by to chtělo. Tak, pokud to chápu dobře, tak stačí být takhle ten, to město, na který utočíme v tomhle dosahu. A ta archa bude nám asistovat. Uvidíme, vyzkoušíme to na tomhle sídle. Na tomhle sídle s tím nic neskazíme. V této hlubině můžeme, jo, my už stejně nemůžeme jít moc postavit, tak to jsme zase zainvestovali nějaký penízky. A je paráda. Já můžu tady verbovat nějakýho... Nemůžu, co? Až teďka vlastně, jak budeme jak dostavíme. To je dneska... Zkus to prohledat. Já mám pocit, že... Lehce přes půl. Myslím, že to nezvyšuje zkušenosti. Tohle to prohlédá, už jsme to zkoušeli. Já si to nepamatuju zase. Jo, úspěch. Nejsou v nich potřeba. Jo. No, a ona má stále lehce nad půl, jo. To absolutně nezvyšuje. Což je škoda, proč to nezvyšuje zkušenosti? To by mělo. Já chci, aby to zvyšovalo zkušenosti. Dobrý. Konec kola. Tak jo. To bylo fajn kolo, 26 tisíc, to se mi líbí. Mohli bychom ještě obět palác zkázy, ten taky vyplnit. Proč ne? Zde je to, hele, srovnáme to všechno stejně pak se zemí možná. I když to zamrzlé město, já bych ho asi zabral vzhledem k tomu, že to je velké město a ty budovy zranit proti Hagrín, to se snažíš jako zradit Hagrín, jo? Ty vtipálku. Nová mise, stíny jsou prázdné, jen na čase naplníte vraždou. Naverbuj tohoto hrdinu, kainský zabiják, OK. Co ti dáme, holka? Asi půjdeme postupně. Tak. A my bychom mohli jít... Jo, tady jsou přirozené ztráty, což není hezké. Ale teoreticky, když to projdeme, tak příští kolo už bychom tam mohli zaútočit.
On verbuje novou armádu, což mě vůbec netrápí. Dá se nějak jenom s tímto útočit na toto? Nedá. OK. Dobře. A může on zaútočit s armádou, která je jakoby v námořním postavení na archu? To jsou otázky, spousta otázek. Spousta otázek, žádné odpovědi. Ano, oceán nás očekává. Zatím nic nenacházíme teda. Tady mě štve ten pitomej pořádek, já bych se s ním nejradši přesunul do paseky zášti. Jak ty tady máš? To je slabý, ty bláho. Kolik má sídlo tenhle ten parchant? Jedno sídlo. Počkej. Myslíš, že bys to byl schopen... Minus 11, ty krása, to je hrozný. Myslíš, že bys to byl schopen zničit? To dobydeme. Tady je poklad, výborně. První cíl. První cíl určen. Tady taky taková patová situace. Dobře. Jo, ty si čekej. Technologie. Nová technologie. Střelivo pro temnostřelce a dosah pro temnostřelce. To není špatný. Zkušenosti pro elfy. Šípomety, zranění, to jsou šípomety smrtonošů, to ne. Myslím, že to je orlí pařád, přímý ze sídel. Takové obyčejné, ale asi docela účinné, tak to dáme. Stavit nic nebudeme, Tenesko, tebe bych já chtěl, abys nějak... Abys mi nějak vylevlovala, ale to bych tě musel dát asi do nějaký armády. Nebo zkoušet akce, no, jenže... Ono taky zkoušení akcí se nám úplně nemusí vyplatit, to je ten problém. Získáváš vlastnost, rozdává úkoly, pohybový dosah v kampani. Dohled v kampani na Draxes, OK. Na Draxes je jižní armáda, ne? Já myslím, že jo, že je na jihu. To posíláme na ty rebely tam. Tu Vaulovu kovadlinu. Co chceš? Mír, jo? Mírová smlouva a platby. No je fakt, že já jsem úplně tak nějak jakože v patové situaci tady s ním. Což o to válku mu vyhlásit můžu kdykoliv, že jo, proč ne? Protinabídka. Ale 1500 mi ještě chce dát, co 2000. 2000 mi taky dá, tak jo, tak 2000 mi dej. Dobře. Jo, proč ne, hele, mír zatím a... Aha, kritický neúspěch, takhle se zbavujeme agentů, to je super. Tak, hlavní úkol, palác zkázy. Kolik tam získáme peněz? 8000, to je hezké. Automatika. Jasně. Vypleníme. Jasně. Dobře. A vrátíme se zpátky, ať nemáme ztráty přirozený. Malekit má bodík. Malekité, elfí léčení, celkové ztráty na žitě. To je dobrý. To teďka potřebujeme. Příjmy z kořisti po bitvě. A splenění. Z vykrádání plenění sídel. Teďka děláme, hele. Šup, teďka děláme. A to jsme se teďka dali.
2000. Potřeba ještě najít nějaký ty jeho další sídla. Dobrý, Co ty tady? Co když vyjedeme? Co ti nelíbí, co? Šajt, to se tam nelíbí úplně v tom městě. Tady je to furt minus, tady už je to minus 15. To není dobrý. Protože už jsme vyjeli i z provincie vlastně. Žádná armáda, jdeme obléhat. Jo, počkej, to jsou ještěři, to je zrada. Nevadí. Budeme obléhat. Tady ještěří armáda, to zvládne. To zvládnem. Možná. Doufám. Tak. V Hotekově sloupu. No tohle určitě musíme. Paseka zášti. Veřejný pořádek v paseci zášti je v pohodě, takže tam úplně to řešit nemusím. Grond. U Grondu bych rád vylepšil trošku Harganet. By taky chtěl vylepšit. Si budem povídat. To stojí za prd. Zatím můžeme asi stavět. Zatím asi můžeme stavět zde. Potřebujeme přebytek hlavně, co? Nemáme přebytek, to je ten problém. No, můžeme stavět tohle aspoň, takže takhle. Můžeme něco naverbovat. Třeba. Třeba něco naverbujeme. Jo, tyhle naverbujeme. Dobře. Zatím aspoň takhle něco málo. A... Jep. Máme to být takhle. Hej, konečně už máme tak nějak kampaň ve svých rukách. Konečně je to víceméně máme převahu tady. To mě docela frustrovalo na začátku téhle kampaně, že jsme byli hodně bídně na tom, že ten začátek je opravdu takový těžší. Myslím si, že je těžší i než za Skaveny. Za Skaveny si myslím, tam je taky jakoby těžký začátek dle kampaně. Ale nemyslím si, že je úplně tak těžký jako toto. Jako za temný elfy. No, vy si tady dělejte, co se vám zlíbí, co je tohlensto. Hele, počkej. Chmurné državy, no prosím. Co to je? 5000? Co to je? To je loď přelomená, že jo? Ne, ztracený náklad, růst, příjmy ze všech budov, to je dobrý, to se mi líbí. Na jak dlouho? 6 kol jenom, okej. Okay. Vyjedeme tu dima. Okej. Okay. Jo, počkej, tohle je velká armáda. No, sice jenom Ungoři, ale i tak. To mě se nechtít líbit. Toto. Ne. Co kdybychom teda, když už jsme v míru s nima, co kdybychom tuhle armádu poslali severní cestou. Zde bychom vybudovali posádku. Pořádek je tady minus 4, what the fuck, tohle tady taky vybudujeme. Dobře, teď si vyzkoušíme teda na tomhle, tu archu, úplně si nejsem jistý, jak to teda funguje, zautočíme. Jo, máme déšť duší, praporec vraždy, rychlost přiřazená jednotka bonus k šelnímu útoku. Já furt s ním nemám žádný jezdce, já potřebuji udělat... Ale to uděláme... Ne, no.
dáme to strašně tomu vozu, to dáme. On už je sice tak jako tak rychlej, ale já nechci, aby jedna z pěších jednotek byla prostě o něco rychlejší než zbytek, to je nesmysl. A tohle dáme tobě. Tak. Takže jak to je? Je to tedy, že já získávám ty vlastnosti. Tý archy. Ale tu armádu její nezískávám. To bych musel mít tu loď, to by muselo být sídlo jako přístavní a musel bych být vedle toho sídla. Pak získám i armádu, takhle získám jenom jakoby ty, tu podporu bombardování a tak dále. Evidentně. Dobře. My to necháme takhle, uvidíme, jestli na nás zautočí zase. Jako pokud jo, tak mě to, že jo, nevadí úplně. S tebou potřebuji jít na průzkumy. Zjistit, kde má zbylá sídla. Stavit se mi úplně nic nechce. A... dobrý. Tady by to chtělo asi tohle, teda upřímně začít postavit. Jo, vlastně no nechtělo, no možná chtělo. Ne, dobrý, to bude v pohodě, to tam dáme. Tak jo, co tady? Tady tohle. Tady je něco. Peníze. Peníze anebo růst a pohybový dosah v kampani v téhle provincii, to je dobrý, protože stejně z toho se tady budeme pohybovat takhle, tak to se mi líbí tady. Jdeme dál. Máme 10 000 otroků, teďka záleží na tom, jestli náhodou ten příjem otroků už není tak vysoký, že nám právě snižuje ty veřejné pořádky, jo? Protože on, jakoby jednak ty otroci zajišťují nějaký příjmy, ale jednak taky snižují veřejný pořádek. A do určitého množství si myslím, že to je v pohodě a od určitého množství už to stojí za prd. A sakra. To není dobrý. Protože tady je celá armáda Agholů, se kterou jsem myslel, že se v životě nesetkám. Ale evidentně se s ní setkáme někdy brzy. A co kdybychom jí nechali vyřešit touhle situaci? Protože teďka rozhodně útočit nebudu, nenechám to oblíhat, nenechám si vpadnout dozad. Takže my zrušíme obléhání. Tam nechci jet, já chci jet sem. A co kdybychom si dali? To už máme ztráty, to se mi nelíbí. Kdyby na nás pak zautočil, tak už nebude v rámci sídla. Přepadneme ho. Já jsem právě myslel, že někde jsem se... Ale mi to teďka neukáže ty peníze, ale ty příjmy z toho si ujít asi nenechám. Tak, kde pak máme další sídla? My jsme ještě vůbec nebyli v téhle oblasti nikdy. Tady to vypadá na sídlo někde blízko. Tak, pojď kamaráde, kde jsi šel hledači pokladů? Poklad. Jeden. Takový obyčejný poklad zase, ach jo. Tak nic. A tady už žádný poklad není. Síně žibab, jaký my máme vztahy? Zlepšující se. Zlepšující se vztahy. To jsou vztahy ideální. Takové mám rád. Stejně jako mám rád zlepšující se veřejný pořádek. -5 je docela tragédie, ale... hold, to se nedá nic dělat. On taky může jet severem a to pak narazí na Carrefoura. Nebo
Carrefoura. Já mu říkám Carrefour. Dobře, to je konec. Možná nás čeká bitva, možná ne. Ale to vidím až v příští epizodě. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.